Die Welt des Investments ist wie ein Dschungel. Bullen, Bären, überall lauert Gefahr. Die exzellent geschulten Profis von Stratton Oakmont führen sie sicher durch diese Wildnis. Bei uns sind sie in den besten Händen. Stratton Oakmont. Stabil und integer. Darauf sind wir stolz. Steht hier jemand im Flur? Erschrickt mich. Banane hier. Du was? Super! Нехай то буде. Давай телевізію туди. Що там? Das ist sowieso im Arsch. Mein Kabel! Normale Kabel. Was mit dein Kabel? Sag mal, wenn die Bullen kommen, nicht einpacken. Das fällt mit dem Lachen. Du Hurensohn. Vorhand hättest du schon Interesse. Komm.
Nemáme elektriky, dobře, na kuchně, vypuknuli. Nemůže dělat elektrika. Museli vypnout, no, dobře. Pracuje, jo? Jo, jo. Dobrý. Já si myslím, možná něco se stalo. Jo, dobře.
Já říkám, hlavně, aby jsme měli digitální ručičky, toho, jak všichni do mobilu a do tabletu a do počítač, hlavně, aby jsme měli taky digitální ručičky, to jako všichni zakrní, a pak se nebudeš moc ani najít. Aha. A tady to vyšlo. Ale a oni si nestuduje. Oba rodiče dostali, no a on studuje udělal nějakou elektro, a teď studuje trvá zvíčky jako na aligátor. No, oni se to neměli na to. Ahí está. Listo.
Ale to je taky možný. A to znamená, že teď nám tam nebyl. Že ten byl nejde. A to znamená, že teď byl nejde. Takže to vidíte, že to najde, a pak mám 4 šanci, a tam to bylo. Tam to je. Ale když tady jsem se neklápí televizi, jako jsem to dělali, to bylo teďové. Proto jsem to zapnul, když tam dal zápnu, čekal jsem na to, že to bylo nejde, tam je. Ale nejde. No, ale to k tomu jde, tady to úplně. Je taky možný, že je možný nějaký říkat, který si nejde. Protože ti akumulační nechávají, to je lepá. Ne, zahodili, to tedy se dělá rovnití. Ale to tam jde. Tam pojde takhle způsobem. Jo, to je takhle způsobem. Tak to bylo možná svěrem i náměstce a teď tady tam to ukazuje takhle. A to je, nevíte, že když nejste pořád a tak takže nestříkáte to nečá. Napíkám. No, jo. To teď to máme. Was? Zähne. Nie. Was Friedheide. Boah! Raus.
Ey, ich kann nicht zu glauben! Víš to vole, Vlko, a ty jsi někde lítal, víš? Tam jsi venku, to víš, no, to dělám. No vidíš, že to jde. Když jsme přišli, tak to nebylo. Aha. No dobře, i tam by to šlo, jo. Myslel jsem, Jo, já jsem chtěl, já hledal ten kabel, víš, konec. jo, takhle. Dobrý, já to zavím na zem. Tak. On to tady taky zkoušel na lampičku, jo. Hele, tak já ti to jdu zapnout. Já to zapnu, buď tady, jo, buď tady, klidu. A sleduj to, jo. Zvláštní horu. Jo, já přijdu, jo. Jo.
Tak co říkáš? Ne, nic. Nic? Nic. Kurva. No hele, ještě. Mačkal, hele, viď? To je čtvrtek smačkal. Čtvrtý. 3krát jsem ho zmačkal. Aha. Ty on tady otevřel okno. No víš, to se nám to větrá, víš, když to paní platí. Jak je tady dlouho otevřený to okno? Та воно як телевізію забирали, так отежу. A k čemu? Йому брат плесінь. Tak ať se odstěhuje, ať už jde do prdele, Natálko. Začne, chtěl válku, bude válka. Bude válka. A ty si rozmyslí, jestli s ním chceš tady bejt, anebo radši utečeš. Ale to jsem ti říkal. Ну, душене валку почали ви. Як Jo. випнули тоді електрику, Ne, válku jsem začal tím, že vy jste potřebovali hodně elektriky, říkali jste, že chcete německý standard a že to zaplatíte. Říkala si, že zaplatí, a když jsem přines Jo. fakturu, tak nezaplatil. Nezaplatil. так він не мав то ліпенінці. A to je můj problém, nezaplatil vůbec nic. Але я вам жикала, Ну? кожен місяць Ну? він би платив. А ви А про за що цілий платив? рік 25 тисяч. Ну? Вчора він жик, že електрику заплатив. Ха. Я не To вірю. už řekl tolikrát. Natálko, dnes Послухайте, ну, je 17. nebo 18. послухайте. No. 17. No, Вчора він мені показав, no, і жик, що заплатив електрику. Не Я заплатив. не вірю, Ага. як. Не заплатив. Он, не вам. Он послав, я не вірю, на який. ale mně nic nepřišlo. Kolik poslal? 9 тисяч. Neposlal mi nic. Не вам. No, Он to do banky. No, tak až to dostanu, budu o tom mluvit, ale ty už mi řekla několikrát, že poslal. Zatím mě nepřišlo ani Ну, koruna. він же вже послав. Але я не віла. Лже. Я не віла, послав він вам. Ну. Не, бо він послав некде на той учет. A co já s tím mám dělat, teď mi řekni. Pravda je, že neplatí. Neplatí. No ne- Chtěl by topit a neplatí. A musím platit já. Nebudu platit. Já nebudu platit. On není moje dítě. Není. No, tak to je. Я її уж така насрана. Ale to je, Natálko, to, že ty seš nasraná, to je váš problém. Ty jsi ho sem vzala, ne já. Але ви се згодили. Cože? Ви се згодили. Ano, ale byli jsme domluveni, že tady bude topit? Nebyli. A topí jak blázen. A říkali jste, že německý standard, že ty si říkala, že to zaplatí. A on to nechce zaplatit. Жикала бою. No, a co? A on mě dal bednu nějakou, která je k ničemu. A peníze nic. A ještě mi dělá problémy. Chce problémy, bude mít problémy. Nedá se nic dělat. A jestli skončí v lese, mě je úplně ukradený. Úplně jedno. Mě už to nezajímá. Jo? Já si s tím poradím. Tohle potřebuji spravit, až tady bude někdo jiný, tak ať to mám spravený. Jo, ale takhle ne. On si bude kupovat 2 auta, bude mít 2 televize, jo, tady bude topit jak blázen. A co? A já to mám platit? To je na hlavu? A ještě na mě bude volat policajti, venku si dá kamery, já to policajtům ukázal. Já říkám, no je tohle normální, on říká, to musíte řešit s právníkem, to prostě to se nedá. Та ясно, що поліція до того ніц нема. Ne, nemá, ale má. Bude problém. Policie přijde, až se to bude vystěhovávat, tak tady bude policie stát. Jo. Ale musíme zjistit, aby nám to šlo sem Nejde. až na tu, že jo, tadyhle. Ještě Takže, no, zjistit ty všechny jističe, jestli jsou nahozený. no dobře, já vím, A který pomačkáč. jistíš. Já vím, který jistíš, jo takhle, myslíš na to povedně. Třeba to je špatně označený. I to je možný. Tady ty kamna nechodili dlouho, že jo, tak jsme to proto udělali takhle. Ty kamna byly špatný, tak se to udělalo aspoň takhle, aby se na to dal topení, že jo. Že jak nám to sem nekuje, tak ten stykač by mohl najít zbytečný.
Takže Natálko, aby jsme si to ujasnili. Není to o tom, že bych za to mohl já, je to o tom, že jste hodně topili a nechce se vám platit. A jestli tobě nebo jemu, to je váš problém. Tady vedle se vůbec nemělo topit, tam měl být sklad, je to tak? Je. No, Ano, je. no nebyl tam sklad, bo tam byly skříně a No, tam bylo ale- oblečení. Ano, ale tam se nemělo topit. A on najednou si tam dá topení. A co? Ale jakby tam se netopilo, No, a udělal si tam kancelář. taky by bylo... Ne. Taky by byla Ale pěsí. tam jste neměli co dělat, tam jste si dali jenom krámy. Jenom krámy. A najednou v létě si tam dáte skříň a udělá si tam kancelář. A já mám platit provoz jeho kanceláře? To bude zajímavé, až tohle řeknu soudu. To bude hezky. No. No, Ale podívej, máš dvě cesty. Ta první, kterou rozdělil můj advokát, že to tady vyklidíte, veme na to firmu. A druhá, že to bude k soudu. A uvidíme, co bude dřív. Můj problém už to není. Jo? Tady všechno akorát je zničený. Nový dveře, já jsem dal 150 000 za okna a za dveře a podívej se, jak jsou zničený. Okousaný od čokla. Spodek zničený od kabelu, který jste si dali ven. Žaluzie je tamhle zničený. Vy mě ničíte byt. To není pravda, že tady je plíseň, že jemu se tady. Ne, to jste skurvili vy. Jdem, co dělat. A ty si rozmysli, jestli chceš být takhle s ním, dobře, můžeš. Ono možná tím si nezbej, ale já bych tebou bych se rychle stěhoval. Protože to fakt nedopadne dobře. nejděte, raus. Raus. Jděte tam. No, Karlsruhe. Kalt. Karlsruhe. Co, bled, divil? Was auch abspielt.
Дебилы. Milane? Nesvítí to. Nesvítí. Milane? Jo.
I nevím co. Jak jsem si krátky slyšel, že mi to zatím, že to je za vývod. Za to, tak to šlo. Nevím, nebo tu, ale ono nebylo zapojeno, bo já nedělám. Ale zapojeno nic nebylo. Takže my nevíme, který drát, jak to vypadá z toho stříkače, který jdou sem. No, víš, to nevím. No nic, podívej se na to, já to nahodit a přijdu, jo? Jo. Ale už toho mám bylo, už mě to nebaví. Kdo to bude platit všechno? Ale já řeknu, tam lidnice, tam nic nemá na to. Nic. Kde? No ale tady jo. Tady byli si bytový, jsem včera přišel a oboje topení naplno a vedle taky. A proto to vypadlo. No. A říkám vám, to je to zbytečný, já už na to nemám čas, ale to řešit. Ale já tu jsem, protože si myslím, jestli tady nemám klíč od tráfa, víš, abychom to řešili. Jo. Byl tady, ale... Dejval. To je takový černý klíč. No, tak je návod, no. Tak budu muset dovolit. Tak nic tak budu. Jo. Já tady budu čekat. Jo, vydrž, tak trošku dobře. Já to si dobře.
Ne? No. Člověče, když jsme to nechali asi, jak to vylítlo i tady, tak to jsme nahodili. A já jsem to nahazoval, ten jistič i přesto, ale na potřetí se to chytlo, teď to jde. Jo. Jo, ale tam je 100 amperový jistič, jo, a byl vyhozený. Tak nevím, co to tam je. Nevím. Ty kamna vám normálně fungujou na ten sporák? Jaký? Jak pohříváš jídlo v kuchyni? To chodí normálně? Do kuchni tam kamna, V kuchni máš sporák na tom, jak děláš jídlo. no, No, to chodí normálně. a já nevím. No, chodilo to? Ono chodilo, no. Dobrý, tak pojď, jdeme. A tak já nevím. No, dobře, dobře. Raus die Katze, was? Raus die Katze aus meinem Zimmer. Tu zásuvku zatím nerozhejbem. No. Tam je nějaký stykač špatný, tak to on musí sehnat na to věci a pak to přijde dodělat. To nevím, kdy to bude, jo? Jo, počkej, tam to stojí. Tak na televizi taky tady stojí tu. No a co? Já tak se myslím. Jo, to jsou zpátky. No a řekni mi, jak si to představuješ akorát. Co? Co já můžu představovat? No, No co já můžu představovat? Já nevím. tady si dá ta kabel. Tak, kabel. A už to do peníze. Jo? Výborně. No. To dá pěkně. Já vezmu všechno tam. U мене нема ні lednice, у мене там нема nic. Kde? В кухні. Де? Lednici máš, lednici ne? Я маю lednice, але я її викинула. Бо tady je to paní. To je všechno tam. To myslíš, že tomu pomůže? To myslíš, že tomu pomůže? Já nevím, co jemu pomůže, co jemu nepomůže. Já už nevím, co se děje.
foto, Je to dobře? vy to dělejete foto. Víš, co to je tohle? Řekni mi, co to je. Co to je? Včera on říkal, on to slyšel, jak my jsme mluvili, No. za ty 4 000. On řekl, že on na vás taky podaсть суд, бо ви читаєте його дописи. Tak si to nevále na stěnu. No. Ой, то буде лучше. Jemu se nelíbilo, že si fotím můj byt, jak on ničí můj byt. Ano, v pořádku, já to fotil a ty si dal toho. Ну, та ви... A co jako? A co? Já nesmím fotit můj byt? Kurva, až mi na seriálky to podkrkem hajzla. Ви застрейте його, киньте там в рибники. Ne, já víš, Budu pokračovat. ne, Natálko. Já se držím, protože já tuhle špinavou práci nedělám. Nechám to profíku. Já to nedělám. Já se s tím ze špinit ruce nebudu. Víš? To není normální tohle. Já jsem, hele, za svůj život jsem ještě takovýhle hajzla nepotkal. Nepotkal. Я вам верю. To není normální. Але я так і ніч не можу робити. Ale může. Tak podívej, Natálko, jestli ty s tím chceš být, je to tvůj problém. Kolik ta televize bere vaku? Taká televize, to je 350 W. Du kranke Drecksau! Du hässliches Stück Scheiße! Was fotografierst du? Meinen Fernseher, du Arsch! Loch, du Dreckiges!